Chceš nějaký čaj, kafe, čaj, kafe. Tam jo, tak objednej ledový čaj a ledové kafe. Je objednal ledový černý čaj a kafe. Kafény ne, ale to spíš ten čaj. Nebo nějaký silný. Kafe také, no. Pomalu běrej kafe. Ledové kafe s klíčkem. Dobrá. Jsem tam potom klebroval a říkal, chápe. Já to nejsem zvyklý, já to nepiju, já jsem to vůbec. Černý čaj piju, ale jak jsem začal pít kafe. Hej, já sleduju jednu stránku a zdravím jako životní stavu a oni říkají, že je to kafe jediné, jako je dobře na dostávání cen. Spíš jsou mladý než zápoje. Že jedno kafe denně, ne ráno, ale třeba kolem 11. This train will stop service at Hilmanton. Passengers for Waterloo should change to the next train at Hilmanton. Please stand back from the train door.